Eddie Faro je podnikatel. Hello, greetings, my name is Tundra. A Wall Street ekonomický wizard. Expert. A diplomat. A domluví se i s tím, komu nerozumí. A gourmet. Vyzná se v jídle. Excuse me, but that is the address of the wine distributor. A master of disguise. Je to mistr převleků. Let me say because I am Lepa. Bob Marley, Lakeshore Utility. We've got a class A level gas leak in the neighborhood. Ale především podvodník. No tak moment, zastavte to, neopovažte se dál dívat na tuhle reklamu. Je v ní plno pohledných slečen v blůzičkách s krátkými rukávy a spousta záběrů na obnažené mladé muže. Ale promluvme si o hvězdě tohoto filmu. Co je ten člověk zač? Že by to byl... Ahoj, já jsem Dana Carvey. Právě jsem natočil film nazvaný Životní šance. Je to jeden z těch vzácných filmů, kde se chvíli smějete a chvíli stíráte slzu z oka. Ne, nemůžu říct, že by to byl film pro celou rodinu, ale mám podezření, že mnozí z vás... Dana Carvey z Wayneova světa ve filmu Životní šance. Leave my dress alone, don't you look up my dress. Get her off of me!